Plzeň, jižní předměstí, je stále rozvíjející se oblastí, ze které je nedaleko jak do centra, tak do přírody. Zde vám nabízím ke koupi dva byty, o dispozici dva pruskáka s loďí a celkové ploše 49 metrů čtverečních. Pojďme se na ně podívat. Byty se nacházejí v prvním patře cihlového domu, vystavěného v roce 2018. Oba disponují dvěma pokoji, kuchyňským koutem a sociálním zařízením. Z obou pokojů je možné vstoupit na balkon. Kuchyňský kout nabízí rozšíření stávající kuchyňské linky. Koupelna je vybavena sprchovým koutem, umyvadlem a toaletou. V okolí domu najdete obchody a kompletní občanskou vybavenost. V blízkosti domu je stanice tramvaje, která vás pohodlně doveze do centra i do zoologické zahrady. Nedaleko od domu se nachází vodní nádrž s koupalištěm, která mimo jiné nabízí také sportovní vyžití. Vnitroblok disponuje dostatečným počtem parkovacích stání, dětským hřištěm, venkovním sportovištěm a relaxační zónou. Přestože tyto byty jsou situovány do klidného prostředí, tak veškeré služby i možnosti sportovního vyžití máte na dosah. A to je to, co tuto lokalitu činí atraktivní. Přijďte se podívat, rád vás provedu.